po několika měsících složitých diskuzí tady na půdě poslanecké sněmovny jednoznačně tady v poslanecké sněmovně prošla vládní novela zákona o významné tržní síle. Tato novela prošla nejenom hlasy všech tří koaličních stran, ale hlasovali pro ní také někteří opoziční poslanci. To znamená, získala jednoznačnou podporu poslanecké sněmovny. Nejde o nový návrh zákona. Zákon o významné tržní síle v České republice byl schválen v roce 2009. To znamená, máme už 5 let zkušenosti s jeho fungováním a je potřeba jasně říci, že tento zákon se osvědčil, protože umožňuje Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, aby reagoval na nekalé praktiky, které jsou čas od času uplatňovány ze strany velkých obchodních řetězců vůči dodavatelům potravin. Cílem této novely, která dnes byla schválena, je zlepšit uplatňování zákona, zpřesnit jeho formulace, zefektivnit možnost postupu Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže proti těm, kdo by chtěli nebo přímo zneužívají významnou tržní sílu. Jsem přesvědčený o tom, že tento zákon, tato novela přispěje k narovnání tržních vztahů, zlepší podnikatelské prostředí, vyrovná tu určitou nerovnováhu, která existuje mezi velkými obchodními řetězci a mezi dodavateli ze strany například výrobců potravin nebo českých zemědělců. Pevně věřím, že ten návrh zákona získá také podporu v Senátu a začne platit v příštím roce. Děkuji.